Dámy a pánové, vidíte dobře. V levé části mý obrazovky je napsáno Call of Duty Mobiles. Ano, v poslední době nám Actions dobídnu Call of Duty Modern Warfare 2019. Call of Duty Modern Warfare 2 s tím, že remake. Dnes jsem si dohrál hezky Resident Evil, Doom Eternal, Metro 2033, Metro Exodus, Metro The Last Light, no a prostě takový. Tak jsem si řekl, co kdybych natočil novou novinku na mobil? Tak jsem si řekl, mám si natočit to, co jsem si před asi 3 hodinama stáhnu, anebo to, co jsem si stáhnul před 20 lety? Ano, dámy a pánové, Call of Duty hraju už 10 milionů let od vydání. Už jsem hrál Call of Duty Ghost, jinak ty předtím jsem nehrál nikdy. Ale dobídli nám to, tak si to jdeme zahrát. Hra mi poběží na 60 fps. Jenom se podívám, jestli to vážně běží na těch 60 fps. Grafika. Ano, na 60 fps. Jinak to mám na realistickou. A jinak by to mělo běžet. Všechno jsem zkoušel přenastavovat, jestli tady na tom novém mobilu, protože tak před měsícem se stala nevinná událost. A možná to vyjde, ale řeknu vám, udělám jenom tak tři jako, teďko se rozehraju, no hraju to už dlouho, když mám 78 main level, ale zahraju 3 hry na multiplayeru, jo, tím pádem myslím ne Team Deathmatch, ale bombu, 3x. A pak to ukončím, jo? Nepotrvá to obvykle 32, 34 minut. Jdeme na to. A jo, jestli se teďko říkáte, jsem v jiném studiu. Bohužel tady není k dispozici mikrofon, jo? Takže budu mluvit jako naprostý retard, protože... Jo, a jestli jste si řekli, že u Friday the 13 už nebude natáčet, tak bohužel už ho nebudu natáčet, protože jsem si rozfákal mikrofon při druhém natáčení. Takže už to nebudu natáčet, protože mě to dost depresovalo. Děkuji. Tak se podíváme. No tak ty seš pěkný retard teda. Máte štěstí, že jsem tam já aspoň. Jo, ale jinak byste teďko chcípli. Nemá to cenu už nikam nechodit, když seš jeden, vole. Nemá to cenu. Ty seš idiot. Dámy a pánové, teď se podívejte na pravého profíka. Stejně to o 2-3 minuty. Takže, tuto je můj celý arzenál s tím, že já chodím jenom tady s tou zbraní do velmi vážných mrdaček. Takže už si dívejte na pravého profesionála. Kdyby nás někdo chtěl mrdat pravě ze zadu. Budu teď chvilku sticha. Kde je ten čůrák? Kde je ten debil? Kurva! To prdele, kretén. Čekej. Kde seš? Kde je ta svině? What? Zarženská. Ty vole, ze zadu! Kurva. Kámo, dozad! Víte, že tuto není vůči mě platný?
Dámy a pánové, když tak, jsou tady tři problémy s tímhle s ním. Cápci, proti kterým po každý hraju, jsou takový srbáci a dávají furt jenom dozad. Nechápu proč, ale furt jenom ty zad, dozad dávají. A mě to někdy depresuje, že furt voní záda. Takže, tuto je první hra, jste říkali, jo. Tak se budeme, hoši, snažit, Ned, sakra. Stejkovo nová video a vy se tady nesnažíte, nebo co? Jako. Hele, první chcípáček byl. Čekaj, já mu to... Počkej, já mu to tam skválně trefím. Já jsem se trefil. Počkejte. Tichá akce. Ty vole! Cípni! Ty taky! Ne! Do hejzu! Zdej! Ne! Sakra! Kurva! Do hejzu! Fuj! No běžím, ne? Šup. Jo, dámy a pánové, pokud si říkáte, proč se to tak laguje. Mně se to nelaguje, laguje se to jemu. Jdi to na Ačku, vole. Tak tam běž, ne? Ty vole, ten se tam dostane, ty vole. Hello, Dad. Já si... To nemá cenu. Já budu někdy muset vyzkoušet, jestli mě slyšíte tady přes to, no nebo přes něco úplně jiného. Tím myslím něco úplně jiného, než si vymyslíte, jo, dámy a pánové. Děkuji za největší částku, 9 odběratelů, nevím, jak jste mi to tam nasázeli, ale jste prostě vynikající. Podívejte se na moji taktiku. Tak jo, to není upřímná taktika. Ty vole, 30. Dobrý ráno, já teďko natáčím. Co, jsem s novinou? Co? No, aby mě slyšeli diváci. Já natáčím, ale už 8 minut. Já nenávidím ty, ale já natáčím, už 8 minut. Já to jedu normálně na 60 fps, ale buď si říkám, jestli se to neseká jim, nebo jestli se mi to neseká mě, ale zdá se mi, že se to seká jim. Protože kdyby mě se to sekalo, tak by se mi nenačítali fps v nějakých prostorech. Trhala by se mi tam barna. Upočkej, 1v1. Já si vezmu tu sniper. Ne, to bude blbost, ne. Mám si vzít sniperku, když tam budou mít nějakou tu bombu. Ta tichá akce normálně tady. Co máme vůbec dneska k obídku? Co? Tak večeři, co máme? Ne? Já bych sem si dal ten řízek s chlebem. Chceš to dát na hlas? Já půjdu vedle, když to. A ti to dám na hlas. Ono je to stejně tak na hlas, že asi mě vůbec moc neslyší, tak si to asi trochu stlumím. Brr, to je kosa. Nekecám. Čekaj, a proč to neuděláme? Jako jednoduše, že bych já... Čekaj, teoreticky by to tak... Do hejzlu, kam to střílím? On je tam zase ten
Hej, skákej. Tak to byl kousek teda. Pojď. Cipni. Ty taky. Hodný chlapci. A sedíte a ležte. Poslední kolo, jo? Takže dámy a pánové, tentokrát to dáme. Hoši, jdeme. Tak pojďte, ne? Šup, šup, šup. Co se stlámáte? Jo, vidím. No, tak. Jsem levej. Tak cípni! Do hajzlu! Proč, bože? A on mě ještě sundá ten s tou sniperkou, ne? Ty vole. Já budu muset asi jít na drogy, nebo já nevím, co ty vole. Ty jo, možná to bude mít hodin, půl hodiny. To video. Snad to YouTube bude dávat. Ano, hoši. Tak pojďte někdo předvést váš nějaký tanec. Žádnej? Normální tanec? To umím taky. Podívejte se na můj taneček, jo, až tuto. Já Saň, brácha. Zase jsem vždycky jako první. Já to chápu, hoši. Čekaj, kde je to? A tady? Ne, tady. Dámy a pánové, slibuji vám, že... Ne. Dojdu. Teďko dáme tuhle tu bombu a až pak dáme 2v2. No, pokud se vám tuto video bude líbit, nebo já nevím, pokud tohleto video bude mít aspoň 6 lajků, tak budu velmi udiven a šťastný a možná vyjde další Call of Duty. Pokud budete chtít, napište mi do komentářů, jestli se mnou chcete hrát, tak si založte svůj účet, já vás provedu celou hrou, máme tady i tuto. Hello guys! A můžeme klidně mluvit i přes tuto. Já miluju tuhle ty zvuky toho umírání, i když máte ženskou, nebo takový, tak furt takový. Dobře ty. Ještě tam máš jednoho.
Dobře. A běž to defuznout. Už tady žádný není. Tak to defuzní. Tady je to. Tak pojď. Píp, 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 píp. Tak. On dal před koncem, on dal před koncem tutu. Tak, hoši. What? Ne, mně se to... Ty vole. Oni vždycky, když někteří dají také před koncem tenhle ten taneček nebo něco jiného, tak on to ten server pak neutáhne. To je to mě taky jedno, kdysi dávno tak naštvalo. On ten nějaký cápek dal. On dal nějaký cápek před koncem, ten taneček. A on to ten server neutáhnul. Takže, a jak to ten server neutáhnul, tak celý spadl, celá hra a tím pádem spadnul a jako... Ne, resum. Musí... Nazdar, kamarád. Víš co, jdeme fair play, jo? Ty jsi nešel fair... Jo, tak šel. Zadu. Hodný kamarád. Ten kretén to zase dal. Musím s tou pust. Jo, kdo to je? To už je konec? What? Jo, to už je konec? Tak to je záhada. No nic, no dámy a pánové. Pro dnešek to tady neukončíme, protože jdeme ještě na 2v2. Možná si s někým z vás hru ve 2v2. Uvidíme. Uvidíme. Ano. Náš nádherný taneček. Brr. Tak jo. Dámy a pánové, jdu 2v2. Ale něco vám řeknu. Pokud budete chtít, tak si někoho z vás vylosuju. A toho, koho si vylosuju a budete mít Instagram, si vás najdu, tak mi napište svůj Instagram. Pokud vás mám na Instagramu nebo mě sledujete, tak si vás někoho z vás vylosuju a uvidíme, kde se mnou půjde. Možná 2v2. Jdeme na 2v2. Takže dámy a pánové, vysvětlím vám to. 2v2. Jsou dva cápci proti dvou cápkům. Dostanou vybraný zbraně, třeba AKčko s tlumičem nebo snajperku a takový. Nemůžete si vybrat svoji snajperku ani třeba zbraň, ale oni vám ji prostě dají nějakou. A někdy je to tak, že dostanete úplně, no já vám to říkám, úplně skoro retardovaný zbraně, když to tady vidíte. Takováhle zbraň, no jako tu, to je docela dobrá zbraň, jo. Dámy a pánové, teď chvilku budu sticha. 56 ms? Počkej. Jo, na 50 fps mi to jde. 40. Ty vole. Easy. Dámy a pánové, něco vám řeknu. Vždycky budu sticha. Protože se potřebuji soustředit, jo? Takže teď budu zase sticha. Ty vole, jak se tady... Kurva. Fuj. Dobře. Při každých asi dvou kolech dostáváte jiný zbraně, takže... No, sakra. No, to je trochu blbá zbraň. Do hajzlu, on běží tady po těch schodech. Že jo?
Ne, ne, v pořádku. Do hajzlu, já se vždycky... Já se musím soustředit jinak. Jinak já to psychicky prostě nezvládám, to soustředění. Takže mě nechte na pokoji, já se jdu soustředit, jo? Teď chvilku nebudu mluvit. Pokaždý, když chcípnu, tak vám k tomu něco řeknu, jo? Pocem! Do hajzlu. Jsem chtěl jít na férovku. Kámo, ty zase sundáš, ne? Já chci mít taky, aby někdy oni měli takovou šanci, že ať si taky nějak zahrou, ne? A ne, že jenom... Pocem, a to ten červený dá! Dívej se! Sejmi! Já chci, aby jeden z nás chcípnu. Čumte na ten, na to skore 4-0. Sakra. Oh, sniper. Yes. Dneska je porno. Dneska je porno hub normálně, ty vole. No ukaž tu hlavičku, kamarád. Do hajzlu. Tak pojď. Ať vyhraju teďko milionkrát, nebo já nevím, co mám dělat, jako. Run around, finishing. Tak jo. Prosím, ať ho zabijou. Jste tam dva. Prosím, sejmete toho našeho. Yes. Ty voko, yes, konečně vyhrávají oni. Půj, já jsem myslel, že je dostanu. Oh, ahoj, lásku. My jsme se dlouho neviděli, že jo? Ty, kolik let? 3, 4? Jeden. Druhej. Yes, lásko. Yes. Poslední kill je na mě, dámy a pánové. Rundu pro jednoho. Jeden. A druhej. Takže, dámy a pánové, děkuji, že jste se dívali. Děkuji za nový odběry, lajčičky a čus.